bývalá partnerka mě žaluje a má dobrého právníka, protože ho platí rodič a já jsem bez peněz. To znamená, že to prohraju? Určitě ne, ale je třeba to nepodcenit. Právě v případě, že nemáte finanční prostředky na to, abyste si mohli dovolit advokáta, tak je zde ta možnost požádat soud o ustanovení advokáta. Pokud osvědčíte, že nemáte prostředky, tak ten advokát vám bude soudem ustanoven. To znamená, že když nemám peníze, můžu si vzít právník? Ano, v podstatě právo na soudní ochranu je jedno z práv, které vyplývá z těch práv osobů a je možné, pokud nemáte prostředky, požádat o ustanovení, protože tím způsobem v podstatě je zajištěno, že máte možnost uplatnit ty svá práva. Takže je to běžné, používá se to a je to postup zcela obvyklý. Ano, a já jsem si právě myslel, že právníka dostanu v trestních věcech, třeba kdybych jel opilný nebo se popral. To je právě to, co se často mezi veřejností traduje, ale není tomu tak. Samozřejmě máte právo požádat si o ustanovení advokáta i v civilních věcech. Typicky třeba někdo vás žaluje o peníze, nebo je tam skoro pořádání majetku. Máte velice často třeba případy, kdy řeší bývalá partnerka po vás výživné, vy nemáte na to se hájit a tak dále. Takže je možno požádat soud a advokát je vám ustanoven, pokud nemáte na to zaplatit si ho sám. Dobře, a co tady mám dělat? Je třeba osvědčit to, že nemáte finanční prostředky a požádat soud s tím, že vzniknete žádosti, tak my standardně, pokud se nás někdo obrátí, tak to vypracujeme prometičně a zdarma podáme to na soud a pak je na soudu, aby přezkoumal, zda tam ty důvody jsou či nejsou. A pokud jsou, tak aby ustanovil v podstatě advokáta za účelem ochrany těch vašich práv.